Jinak miluju šopaholik Nikol, chci pozdravit tímto videem. Strašně jí mám ráda. Mám ráda i tedy blicnu. Ahojte holky, mám vás moc ráda. Koukám na vaše videa. Takže ahoj, já jsem Natila a vítám vás u dalšího videa. Jak už jste si z názvu mohli přečíst, tak je to Yoga Challenge a jsem tady společně s mamkou. Ahoj. Na Facebooku jste měl o tohle video velitíze, tak jsme se rozhodli, že by bylo super ho natočit. Pokud byste někdo neviděl, o co vlastně v téhle challenge jde, tak jde o to, že budeme mít různý obrázky, polohu, pozic jogy a budeme se snažit, nebo se alespoň pokusíme se co nejlíp, co nejlépe napodobit. Tak jo, můžeme jít na to! No, nejdu tam asi dolo, potom tam asi dolo. Co? Já nevím, že to máme. Já nevím. Chci dělat co fakt nejvíc jako dobře. Jo, teď jo. Ale vidí nějaký jistý. No, to jako... Ještě nemůžu, to je špatný. No. No. Teďka, co si aspoň může... No. No. A já si to tady... Koncentrovat se musím. Jo! Oh yeah, oh yeah. Ty tady nezvedneš, já tady nevěděl, že z jakých kolik máš? Dobrý, ne? Jsi rovná? Jo. Super! Tak to bude lehčí. To bude lehčí. Za mě jak les. Fajn. Hej, neděláme, děláme za někomu, jo? No. Ty si jenom chytneš nohy, jo? Jestli uvelit. Jo. Jo! Dobrý. Já ti nepustím ty kozy, protože já ti nevěřím tak. Dík. No. Oh yeah! To bylo dobrý. Hezky. Tak. Tak. A tak? Pojď blíž. No a teďka co to je? Co to je? Počkej, to je, ne už. Že jo? Ty pojď co? Domů, jo? Ok. Ježíš, já si tím to ještě, to je to perlito. Tak, a jsi pust? A ty?
máš dobrý, ještě si dokážeš takhle to, když jsem tak vysoká, já se o tebe víc držím. Já jsem se převrátila. Teď jsem rovný, jako. Jo? Jo, musím. Já nevím. Jo, čo má, já tady musím rukou, ne? Počkej, já nemám na to všechno. A to bude, když si měníš tou prdeli, musím víc. Tak a nic. Jo? Dvě hodiny a dokážu ty, jo, co jsem dělala. Držím, držím, držím tě. Mám normálně her. Já jsem se mal urvala tu zeď, jako. No, můžeš ty klobouk dát aspoň ten jenom, ale horší přes tvůj pak dál, co tam máš. Tlenky. Čekaj, kterou chceš, abych ti zvedla? Zvedla. To máš, tam musím jít dál. Jo? Jo, jo. A druhou rukou on tě netrší, ne? Dobrý. Kdo, ona je rovnějš, ty záda. No, to se líbíš. Jo, jo. No. Já věřím. Klozec. Udělí si ten postolik. No, to je skršeno. Jo. Jo. Máš jo? Jo. Ty puky. Jo. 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 To je... Je. Ty, já udělám komínek, to uděláš. Ty mě lukřeš. Pohoda, úplně to vidím, úplně si v pohodě takhle o tebe opřu. Můžete se tak, no, on ještě pak. Jo. Já mám úplně strach. Já tak. Chci se nevím jak. Řekni kdy, teď. No, myslím si, že to je. Jo. Jo. Máme to už za sebou. Doufám, že se vám video líbilo. Když tak ho můžete ohodnotit lajkem, či sdílením, či nějakým komentářem, že se vám líbilo, či jste se pobavili. Než chytneme další výtlem smíchu, z toho, když se zase podíváme, já se teď na tu druhou nemůžu kouknout, jak se začnu smát. Děkujeme, že se dívali, mějte se a čau, čau! Já jsme se odpráckali, podřízli, zbavili nohy, prsty, všechno, lehty. Máme všechno podřízli, modřiny, mediáty a pohoda jazz. Já to jdu nakonec. Vás... Čus. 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 A čau čau. A čau čau. A čau čau. Já nevím, kterou ruku to dělá. Naschledanou. Doufám, že se vám tohle se video líbilo. To doufejme. Ne, teď nebudu říkat. Teď jsem chtěla mít, abyste viděli, jak jsem hubená. A nepustáčíte. Že nejsem žádný bušt, jo?
Nemám rtěnku. Ne. Já zapomněla. Lol.